Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. Jsem na zajíčky. No to ano, ano, to ano. Po 5 minutách jsem vysala očima na hodinách, ale tohle jsou 20-minutovky. Musela jsem začít teď trochu cvičit, takže v tomhle směru ano, řekla bych, že jsem na zajíčky. Make sense. No, přesně. Pro mnoho lidí to bylo neskousnutelné. To ani nemusím se jako příliš červenat. Já chci být otevřená, to je dobrodružství. Danielo, už je to sice pár let, co vyšla vaše kniha s panem Ohniskem, rozhovor s vámi. Ale já jsem si v tom zase listovala, než mimo ten seriál Vikingové, tak jsem jo. Ty knížky. Pak dáme kontext Vikingu. A vy tam vlastně píšete o tom, že když byla stávka v České televizi v roce 2000, tak vy jste vlastně nemohli opustit tu režii, ten velín. A vůbec budovu České televize. Vůbec budovu. A vy jste vlastně za prezidentem Václavem Havlem jste šla nějakou šachtou tam a šachtou zpátky. Můžete to nějak rozvést? To mě strašně zajímá. No to bylo neuvěřitelné. Já jsem vůbec nevěděla, že tam nějaký takovýhle šachty jsou. No. A to nebyla jako šachta, jako jeden tunel, kterým byste prošla, ale to byla tak spletitá věc, že já jsem si říkala, mě odtamtud vyváděli technici. A říkala jsem si, kdyby mě tam nechali, tak tam prostě zůstanu někde jak v nějakých jako katakombách a už mě nikdy nikdo nenajde. To je neuvěřitelné, jak ta budova České televize je spletitá a co všechno se nachází vlastně pod úrovní toho chodníku. No a kdo se v tom vyzná v těch šachtách? Nebo... Technici mě tenkrát vyváděli, vyznají se v tom zřejmě jako lidi, kteří... A to jste musela někam způsob... jako nahoru? Ano, tak se na střechu, já mám pocit, že naopak dolů. Že se po nějakým žebříku, ne tak jako už opravdu řadu let, po nějakým žebříku takovým tom sestupným jsme se šli dolů a pak jsme šli takovýma nějakýma chodbama, spletitýma, až jsem se najednou ocitla na druhé straně vlastně z té severní vrátnice. Tam jsou dvě protilehlé vrátnice a najednou jsme se ocitli vlastně na té straně u chodníku, kde jsem vyběhla ven a jela jsem za prezidentem Václavem Havlem informovat ho vlastně tenkrát o tom, jak probíhá stávka. No, co jste mu říkal? On se velmi zajímal, ptal se na to, o co nám jde, jakým způsobem fungujeme uvnitř, jestli tam nemáme hlad, byl velmi tenkrát vnímavý, empatický a zajímalo ho jednak to, s jakým záměrem jsme do stávky vstoupili, ale i to, jak se nám daří uvnitř. No a co jste mu říkala? No říkala jsem mu, že hlad nemáme, protože tam chodili lidé a košema nám oknem tenkrát, no to začalo těsně před svátky, nebo respektive na Vánoce, jsem byla na cestě na Moravu domů, když jsem se dozvěděla, že se to stalo, takže jsme se otočili na dálnici a vraceli jsme se zpátky do Prahy, protože tehdy pohlavně politici, kteří do toho byli nějakým způsobem namočení, tak doufali, že nás odradí svátky od návratu do České televize. No a my jsme se všichni vrátili a velmi brzy se to rozkřiklo, protože to bylo vidět, protože obrazovky pak po nějaké době zčernaly a lidé nám nosili jídlo, takže my jsme tam měli i Vánoce, protože to bylo na Vánoce a košema nám jsme vytahovali takovou kladkou nahoru, bramborový salát a řízky všeho druhu, tak hlad jsme neměli. To si nepamatuju. V té době jsem takový problém ještě neměla. Hlavně, když jsem přibrala, tak stačilo 3 dny jíst míň a šlo to dolů. To v té době ještě bylo fajn, teď už je to horší. A jak jste se pak dostávala zpátky? Jako předpokládám, že těma šachtama, ale ještě nebyly mobilní telefony, ne? Nebo jak vás věděli, že jste tam pod tím barákem? Jak jste komunikovali? Nepamatuju si to už přesně. Vím, že vlastně fakt bez těch kluků z techniky bych se neobešla. A nepamatuju si už přesně, jestli jsem se třeba i vyspala doma. Mám pocit, že jsem se šla vysprchovat domů, vyspat a vracela jsem se druhý den. A tam stačilo zavolat na velín, na pevnou linku a nikdo vás tam počkal. Mohl vás třeba někdo jako odvést? No v té době z kraje ještě mohlo, protože my jsme nevěděli opravdu, jestli do České televize nevtrhne prostě komando, že jsme obsadili Českou televizi. V té době to právě nebezpečné bylo opouštět vůbec jakoby budovu, nejen velín, ale i budovu. V té době ano, ale později potom už ne. Jakmile jsme se dostali na zahraniční média, vím, že BBC, CNN o nás referovalo, potom už bylo těžší tím komandem vyvíst celé to zpravodajské osazenstvo pryč a něco s nimi dělat. Ale v těch prvních dnech jsme se báli, nevěděli jsme, co takže bude. Takže jste mohla skončit v celé někde. Mohla. Byla jste známá tvář už. A bylo to poměrně dost pravděpodobné, že by se to mohlo stát. Nebylo to jako nic, že by si člověk řekl, jsme tady v ochranné bublině,
můžeme si tady vykřikovat svoje záměry, nic se nám nestane, tak v ty první dny jsme měli strach. Že takže byste podávala panu Havlovi objektivní informace. Doufám. A on něco podnikal pak? Ne, my jsme ani nechtěli, aby někdo z politiků něco podnikal. Naopak, když potom někteří politici podnikali, tak vlastně dodnes pejorativně se říká občas téhle stávce spacáková revoluce, protože potom se tam na některé moje kolegy snažili se nám pomáhat někteří politici, což já třeba jsem ještě s některými pár lidmi vnímala jako neblahý právě pro ten budoucí vývoj, protože my jsme nechtěli, aby nám politici pomáhali. My jsme potřebovali naopak, aby dodržovali ty regule, zákony, pravidla tak, jak měli, aby se nikdo z politiků na Českou televizi žádným způsobem tedy nenasál a nevyužíval ji ve svůj prospěch, ale zároveň jsme nechtěli pomoct od nikoho i třeba z jiné části politického spektra. Yes. Takže pan prezident si vyslechl ten report, my jsme odjeli, ptal se mě, jestli nám může nějak pomoci a já jsem mu řekla, že ne. Mm-hmm. A vy jste to tehdy vnímala jako boj za pravdu? No, boj za pravdu, já jsem velmi opatrná tady s těmito slovy, protože já jako věřící člověk, pro mě slova jako pravda, vnitřní řád, láska, harmonie mají trochu jinou podobu a jinou konotaci než pravda, která vzniká na základě izmů, které vytváříme my tady na zemi jako lidi. Takže boj za pravdu, nemůžu říct, že by to byl pro mě úplně boj za pravdu. Ocitla jsem se v určité události, v určitém, řekla bych, pro Českou republiku poměrně dost důležitém historickém období, kde jsem cítila, že se dějí nepravosti. Protože já jsem byla v té době v parlamentu, měla jsem obchozený všechny výbory, všechny komise pro sdělovací prostředky, věděla jsem, co se chystá. Cítila jsem, že to, co se chystá, je neblahý pro Českou televizi a vůbec jako pro demokracii jako takovou, protože tehdejší ODS nějakým způsobem chtěla skrz nově jmenované lidi do České televize Českou televizi ovládnout a pro mě bylo důležité se proti tomu postavit. A když jste odcházela v roce 2014, tak už vám to jakoby nevyšlo se postavit za tu pravdu? Jako i když nemáte ráda slovo, teda boj za pravdu. Já mám ráda slovo pravda, ale v jiných podobách, v jiných konotacích. Slovo pravda je úžasný, ale netroufala bych si říct, že já jsem ten, kdo bojuje za pravdu. Zeptám se jinak. Už jste se neobránili té nepravosti v roce 2014, že jste musel odejít? Ano, to se takto dá, řekla bych, pojmenovat tímhle způsobem. My jsme udělali všechno pro to, abychom se tomu, co jsme považovali za nepřípustné ovlivňování nezávislosti, zpravodajství, udělali jsme maximum během půlroční anabáze, co jsme udělat mohli. A když jsme zjistili, že je to neprostřelitelné, tak jsme se rozhodli všichni odejít. Myslím, my všichni čtyři, kteří pak založili DVTV. Já jenom přiblížím tu situaci. Mm-hmm. V roce 2014, když jste odcházeli, tak začalo to tím, že vlastně jste měli pocit, že prezidentské volby byly nějakým způsobem ideologicky ovlivněné ze strany České televize. Že tím prostě to začínalo. Česká televize nadržovala prezidentu Zemanovi. Ano, v té době ano. To byla volba Miloš Zeman versus Karel Schwarzenberg. Tím ano. To úplně začalo. Odstartovala. A máte pocit, že Česká televize nadržovala třeba teď někomu z kandidátů? Posledních prezidentských volbách? Já to upřímně nevím, protože já vlastně, když jsem odešla v tom roce 2014 České televize, tak Česká televize pro mě je dodnes srdcovou záležitostí, ale já se na Českou televizi nedívám. Ne proto, že bych nemohla, nebo že bych tam měla nějaký ostny vůči České televizi, ale pro mě jako informační kanál funguje dnes už spíše internet. A na Českou televizi se nedívám, protože večer mám jiný program, jiným způsobem funguji, k čemu se možná dostaneme. A to, co se vlastně děje dnes v České televizi, já opravdu upřímně za těch posledních 10 let nevím, protože jsem s tím úplně ztratila kontakt a neměla jsem tam ani žádnou motivaci to zjišťovat. A nevím mě, to. A co říkali kolegové? Co říkali kolegové? Jako kdy? No v rámci těch prezidentských voleb, jestli měli třeba vaše kolegové, co sledují Českou televizi, měli pocit, že Česká televize nadržovala třeba... V té době. Mm-hmm. No ono právě tak to začalo. Pan vlastně, když jsem... Ne, teď se bavíme o těch posledních volbách. V téhle poslední, no tak pokud se bavíme o poslední volbě prezidenta, tedy Pavla, ano. Pavel versus Babiš, no versus tak Babiš. Tam jako objektivně docházelo k momentům, které se mně jako novinářce nelíbily. I v České televizi.
To nevím, jestli v České televizi. Já se ptám na Českou televizi. Tak to opravdu nevím. Já jsem ze strany novinářů, ostatně o tom jsem i hodně mluvila, jako viděla některé momenty, které za mě jako absolutně křivily tu profesi a nemohla jsem k tomu zůstat mlčenlivá. Tak jsem vystoupila v té době a některé ty věci, které jsem považovala za zhoubný, jsem napadla. K tomu se dostaneme, ale mě zajímá, jestli jste teď vnímala, jak referovala Česká televize o těch volbách. Ne, opravdu ne. Viděla jsem některé ty momenty kritiku k některým moderátorům směrem k tomu, jak vedli třeba prezidentské debaty, ale nemluvila jsem s nikým o tom, jakým způsobem Česká televize pokrývá volby. Mm-hmm. Jednak už tam nemám ani moc lidí, se kterými bych o tom mluvit mohla, protože ty, kteří se mnou byli nějak zpřátelení, tak už tam skoro nejsou. Nechci ani jmenovat kteří, proto abych nějak neublížila, protože by se to stát mohlo, ale já vlastně už dnes tam nemám ani nikoho, s kým bych se o tom, až na dvě jména, není tam nikdo, s kým bych se o tom mohla bavit. Vy už jste to naťukla, vy jste kritizovala novináře kvůli otevřené podpoře Petra Pavla ve volbách, mluvila jste o nich jako o užitečných idiotech, vypadá to, že tu novinařinu berete jako důležité poslání a boj za tu pravdu. No, boj za pravdu, to je, dostáváme se opět k tomu prubířskému kameni. Tak byla jste naštvaná. Byla jsem hodně naštvaná. To jsem cítila, když jsem to poslouchala. Já moc nevystupuju, vlastně vystupuju opravdu takhle potom, jenom když mám pocit, že mám co říct, anebo když si myslím, že je fakt důležitý, aby někdo něco řekl, protože já jsem moc nezaznamenala v té době, že by k tomu jako někdo něco řekl. Pořád jsem čekala, že se někdo ozve a říkala jsem si, to není možný. A teď jsem viděla před mýma očima ubíhal velmi podivuhodný příběh toho, jakým způsobem se najednou ta profese mění a je ohýbána způsobem, který jsem považovala za velmi neblahý do budoucna. Měla jsem obavu z toho, aby to, co se dělo, aby se to nestalo nějakou novou normou, aby jsme si najednou neřekli, takhle vlastně je to v pohodě a takhle se to má dělat. Aktivismus, PR, který se najednou nějakým způsobem úplně kombinoval s tou novinařinou, to byla věc, u které jsem opravdu nemohla zůstat potichu. Vy jste kritizovala Světlanu Větovskou a chtěla jsem se zeptat, protože já jsem pochopila, že vy jste byli kamarádky. To znamená, že jste obětovala vaše přátelství? Tímhle způsobem jsem to nevnímala, že bych obětovala přátelství. Je pravda, že od té doby jsem se Světlanou nemluvila, ale nemám pocit, že kdybych se s ní potkala, nebo kdybychom se potkali třeba náhodně, nebo i z iniciativy jedné z nás, tak že bych se s ní nemohla bavit. To určitě ne. Ale zároveň jsem považovala za nutný nastavit nejen jí, ale těm, kteří nějakým způsobem se z těch novinářů stávali aktivistickými a stávali se spíš PR odděleními té volby, tak jim nějakým způsobem naznačit a říct, co považuji za zhoubný pro tu profesi. Protože ta profese má určitá pravidla a boj za tu správnou pravdu do ní nepatří. Potřebujete být objektivní, ve smyslu být nezávislý, nepodlíhat politickým tlakům, nějakým způsobem měřit všem stejně, mít odstup. A tyhle ty parametry pravidel novinařiny mi tam mizely, ztrácely se v dálce a opravdu jsem měla obavu, že třeba mladí novináři, kteří nastoupí po nás, tak si budou myslet, že tohle je norma. Mm-hmm. Mě to opravdu vnitřně trápilo a spíš jsem se divila tomu, že jsem byla jediná, kdo k tomu takhle něco řekl. Takže ale nemám pocit, že bych obětovala kvůli tomu přátelství. Myslíte si, že jste kamarádky ještě? Jestli jsme kamarádky, to bych vám asi byla schopná říct ve chvíli, kdy se potkáme. Z mé strany, já jsem vnímala tuhle věc jako profesní záležitost a z mé strany bude o nějaké kamarádství, nebo pokud bych se měla se Světlanou potkat a bavit se s ní o dětech, o čemkoliv, tak bych problém neměla. Ale mohla bych vám to říct, až by se to stalo. Uh-huh. Je pravda, že jsem nenapsala Světlaně od té doby a ona mě taky ne. A obětovala jste nějaká přátelství v své profesi? Myslím, že ne. Nenapadá mě nic. Obětovala jsem občas mnohé, ale ne pro profesi a ne přátelství, bych řekla. A pravdě jste obětovala nějaká přátelství? Pravdě
musíte mi opět jako definovat, no, tak, co je to pro vás ta pravda. Jste například, pravda je obrovce široký pojem. No, vaše subjektivní pravda samozřejmě. Ta je nebezpečná. Nevím, pravda. Subjektivní pravdy jsou nebezpečné. Já se bojím hrozně sebeklamu, takže jako pro mě obětovat něco pravdě, kterou bych si vykonstruovala v hlavě, jako nějaký izmus, je nebezpečný. Mám proti tomu velkou ostražitost, protože se bojím sebeklamu. To, co opravdu subjektivní prožívání, to, co je pravda, opravdu je jenom subjektivní prožívání, ale člověk si musí být vědomý toho, že to je jenom to subjektivní prožívání. Že naše izmy nejsou nějaká objektivní pravda. A potom nějakým způsobem třeba kvůli mojí subjektivní pravdě škodit profesi nebo škodit jiným lidem, tak to už je totalita. To je strašně nebezpečná věc. Jo, ale v případě žurnalistiky, toho, co je žurnalistika, co je novinářina, tak ta vaše pozice je strašně pevná. Takže spíš pravidla. Já bych asi to spíš nazvala jako respekt nějakým pravidlům, než pravda. Tak kvůli tomu jsem žádná přátelství obětovat nemusela. A vy jste zmiňovala Ivana Langera. Ivan Langer byl... Ano, Ivan Langer je můj kamarád Z Olomouce. Ale kamarád, my jsme se znali, Ivan byl starší, já jsem byla v prváku, on ve čtvrťáku na Gimplu, Jiřího Spoděbrat, a potkávali jsme se, já jsem chodila za svou kamarádkou, která hrála házenou, on hrál házenou za muže, ona za ženy, takže jsme se občas takto potkali, ale nebyli jsme přátelé v tom nejhlubším slova smyslu. A naše cesty se potom úplně přirozeně rozešly, když on se stal politikem a já novinářkou. Ale to nebyla oběť ve smyslu, že bych obětovala kvůli tomu nějaké přátelství. My jsme se znali. On byl hodně výraznou postavou olomouckého dění, je dodnes. Znali jsme se, ale nebyli jsme přátelé. Mm-hmm. Taky si kamarádíte s Danem Landou a mluvíte o něm jako o duchovním bratru. Ano. A kdyby Dan Landa byl politik nebo šel do politiky, do aktivní politiky, tak byste s ním přetrhala přátelské vazby? Se všemi bych přetrhala přátelské vazby, ale s Danem Landou je to stejné. Já bych dál poslouchala některé, mám ráda některé jeho písničky s tím mystickým obsahem. On za mě je velmi jako talentovaný tvůrce, nedoceněný. Jeho mediální obraz je dost pokřivený za mě. I když samozřejmě on některé ty věci jak akcentuje, tak si nese samozřejmě sám a jako spoustu bouří přivolává na svou hlavu tím, jak funguje. To bez pochyby ano. Ale on má polohu, která je mi hodně blízká. Ta není úplně známá, není to poloha, o které se ví, a je to poloha, kterou jako ten jeho mediální obraz hodně křiví. Takže já bych dál poslouchala, četla jeho texty, ale určitě bych s ním přerušila osobní kontakt. Ale na druhou stranu, já jsem se s Danem viděla osobně možná před 2 lety naposledy. Opět není to přátelství, který bych naplňovala každý týden. Mm-hmm. Ještě trošku odbočím. Říkala jste, že on má takovej mediální obraz. Měla jste někdy chuť spravit nějaké mediální obrazy u svých hostů? Jako, vůbec. Trošku je poličtit nebo posunout ten jejich mediální obraz jiným směrem? Vůbec. Ne. Tohle vlastně mi absolutně cizí a to já vnímám už jako manipulaci. Ten novinářský zásah by měl být do těch osudů těch lidí a příběhů co nejmenší. Měla bych tam být jako někdo, kdo přesně nastaví to zrcadlo a v tom zrcadle se vám odvine ten příběh nebo kauza nebo nějaká záležitost, o které chcete referovat, ale já bych ji neměla měnit. A vlastně bych to vnímala jako manipulativní a mě je manipulace obecně opravdu bytostně odporná. Takže ne. Mm-hmm. Dobře. A pokud se to někdy stane, může se to stát, že člověk udělá chybu, že někdy vstoupí svojí invazivitou, že já vstoupím svojí invazivitou do toho rozhovoru třeba jenom o milimetr víc, než bych měla, ale to považuji za chybu. To není nic, na co bych byla pyšná. Jasně. Já jsem párkrát slyšela na svoji adresu, že mi někdo říkal, ty jsi ho poličtila, toho svého hosta. Tak myslíte si, že je to z mé strany manipulace? Že jsem prostě... Já si myslím, že to je taky hodně formátem, protože vy, když vlastně jste se mě zeptala na to, jestli já jsem někdy poličtila svého hosta, tak mě okamžitě naběhla na mysl forma, kterou já dělám, a to jsou politické rozhovory. Byť samozřejmě já už vlastně tolik politických rozhovorů nedělám, ale je to věc, kterou jsem dělala, mám jich za sebou 10 000 a mám je hodně otištěný do sebe. Takže když se mě na tohle zeptáte, tak vlastně mi okamžitě najede jakoby moment, že bych měla svými rozhovory poličťovat třeba politiky. Tak tam nic, tak to je no-go zóna, tam nic takového sedět nemůže. Já s politikama rozhovory nedělám. Právě. Vy pokud děláte jiný formát, tak tam, jakože děláte, tak tam si myslím, že věřím, že dochází úplně k jiné interakci a že mezi vámi a těmi hosty může docházet vlastně k úplně jinému vyzařování.
že to cítím u některých rozhovorů, když tam mám nepolitické hosty. Je to jiný, je to úplně jiná forma. Takže na politika se díváte ne jako na člověka, ale na politika. Je to tak, politik je speciální druh. Dobře, já jsem zařadila do našeho rozhovoru o otázky od fanoušku, jeho tolku. Něco mi přišlo na to si pohodlněji posedím. Na Hero Hero, něco mi přišlo i na Instagram. Tak teď, doteď to byla lámaná čeština, teď to bude lámaná slovenština. Do jaké míry je ostať objektivní pre Danielu automatické a do jaké míry si na to musí dávat pozor? Nie je zaujatost součást novinářské práce v dnešnej době? Už se to naťukla, tu první část odpovědi, ale já bych chtěla rozvést tu zaujatost, protože v dnešní době, protože ta doba je složitá, takzvaně postmoderní, nic pravdy neexistuje, všechno podmiňujeme, když je někdo morální, tak je to blbec v uvozovkách, tak zajímalo by mě, já chápu, že když se někdo rozhodne být novinář a bude sledovat ty pravidla, které vlastně jsou pro vás alfa a omega, to chápu. Ale myslím si, že je mnohem těžší vůbec se rozhodnout vlastně být nezaujatý. Jako proč by se někdo rozhodoval, že bude prostě dělat dobře odvedenou novinářskou práci? Víte, no, jako ta motivace. Chápu, no. Ono je to tou proměnou té žurnalistiky, protože já jsem začínala opravdu v minulém století, mám za sebou mnoho let práce ve veřejnoprávním médiu, kde vám vlastně tohle vstoupí do krve, protože tam dodržujete zákon o České televizi, který vlastně toto vám jako v pozitivním slova smyslu přikazuje. Ano. A jiní novináři nebyli. Nebyli žádní youtubeři, nebyly žádné podcasty, nebylo nic, byly prostě média, které byly nějakým způsobem buď patřili tedy pod německou kuratelu tenkrát a i tam byl určitý drill a ta novinařina měla pravidla, byla ostuda ta pravidla obejít, byla ostuda jako udělat něco vlastně proti ním, byla ostuda udělat něco aktivistického nebo pustit do nějakého rozhovoru svůj názor. To bylo považováno za chybu, ze které já jsem měla jako noční můry, že by se mi mohla stát. Takže tou proměnou došlo k tomu, že se úplně zdynamičtěl a ten novinářský prostor dostal úplně jinou formu a jinou podobu. A najednou v ní máte strašně moc prvků. Vy tam máte najednou strašně moc prvků ve hře, které vám nabízejí spoustu nových formátů, spoustu nových možností a vstupují do ní lidé, kteří nejsou novináři. To znamená, že samozřejmě, proč oni by dodržovali nějaká pravidla, která jsme nastolili my před 30 lety v rámci žurnalistiky, která za mě je stále platná. Stále je to, co vlastně pro udržení nějakých demokratických postupů a pro funkci toho hlídacího psa demokracie potřebujete. Ale na druhou stranu jsou tady formáty, které toto už nepotřebují. A na jednu stranu to křiví ten trh, protože potom, když si pozvete do pořadu obydlení politika, tak on je rád, že tam může přijít, protože nedostane tu oponenturu, nedostane tu kritickou linku a může si tam říkat, co chce. To znamená, že volič ho uvidí. Pro politika je to skvělé, protože nemusí čelit tvrdým otázkám a tu službu mu to udělá. No, tak na druhou stranu si myslím, že ano, novinařinu nebo tento prostředí to křiví, protože ten politik už potom nepřijde do oponentního rozhovoru, protože těch možností je víc, proč by chodil někam, kde dostane nakládačku a kde se ho budeme ptát. Ale na druhou stranu já jsem přesvědčena o tom, že novináři, kteří tu profesi dělají a kteří třeba dělají politické rozhovory, tak to nejde stát se za noc aktivistou, nejde to stát se za noc PR-istou, nejde za noc obléct flanelku a druhé ráno jí svléct a tvářit se, že jsem pořád ten stejný novinář v politické diskusi jako předtím. Ta variabilita tam je, ale my jako novináři máme vzdělání, máme odpovědnost a s tímhletím musíme nějak zacházet rozumně a nelze právě pro tu naši pravdu účelově ohnout ty pravidla. Ono se nám to vymstí. Protože vydržíte ta profese, když se k ní chováte slušně, tak ona ve chvíli, kdy se dostane třeba země do nějaké krize, tak ona vám to vrátí. Ona vám to vrátí v tom, že tam bude, když si rozkolísáte loď v klidných dobách a pak se dostanete do bouře, ona se vám převrátí. Když tu loď udržíte i v klidných dobách klidnou a pevnou a dodržující pravidla, tak ona vám vpluje do bouřky a zůstane pevná a nepotopí se. Tímhletím způsobem já o tom uvažuji. Chápu, ale za 50 let bude vůbec profese novinář nebo to bude PR-nář? No,
To je otázka, no. Možná, že i dřív už to tak nebude, ale já už se toho doufám nedožiju a já prostě dohraju svůj part na základě těch pravidel, který považuji za prospěšný. A... No a jak vůbec, chápu, naprosto rozumím, jak vy vlastně vnímáte, když právě politici jdou za youtubery, který vůbec nechápu, kde je ta hranice novinářské, nenovinářské práce a kde politici vlastně tam dělají jakoby svoje PR v rámci YouTube, youtuberu. Jak vy na to koukáte? Já to nekoukám, protože já se na to nekoukám. Ale chápu, existuje kam míříte, a existuje to. Ne, já samozřejmě vím, že to existuje. Já miluji svobodu a svoboda je pro mě jeden z těch univerzálně platných principů, který jako nesmírně ctím a samozřejmě vůbec si nedovedu představit, že bych se postavila jako matrona, tedy, která bude zastavovat ten vývoj a bude držet na svých bedrech nebo na své hrudi, bude bránit vlastně tomu, co se v tom novinářsko-internetovém prostoru děje. Takže, ať si politici chodí, kam chtějí. Mohla dělat cenzuru, že? Kdyby na to přišla, ano, tohle, že se tak, kdyby na to přišla, byla bych, samozřejmě, bych to zvládla. Ale ať si chodí politici, kam chtějí, ať si i youtubeři dělají, co chtějí. Na druhou stranu, já tady jsem od toho, abych jednou za čas vystoupila se svými rozumy a řekla, že si myslím, že třeba je to věc, která neúplně demokracii prospívá, protože ti politici, když jdou za youtuberem, kde si pokecají, tak už potom nejdou do kriticko-analytického pořadu, kde se musí opravdu zpovídat z toho, co dělají, v čem mají trhliny, kde mají programy, které nedávají smysl a podobně. Mm-hmm. Pokrok nezastavíš, ale můžeme dělat my vlastně z té minulé éry, kdy nebylo všechno jen špatně, tak můžeme udělat občas dobrou službu s tím, že třeba znovu manifestujeme tu zkušenost. Mm-hmm. Mohli bychom podniknout nějakou takovou edukativní akci pro youtubery? Že? Byste mohla učit youtubery, jak dělat rozhovor. Ty by mě hnali. Vy byste nechtěla učit třeba na žurnalistiku na vysoké škole a tam to říkat těm studentům? Já chodím na besedy, já nejsem vůbec přednášecí typ a nejsem ani učitelský typ a vlastně mě hodně třeba zvou i gimply, což nás těší, že se nás koukají i mladí lidi, že když jim vždycky učitelé řeknou, koho byste chtěli vidět, tak oni mezi těmi, které chtějí vidět i nás, vzhledem tomu, že jsme přece jenom jiná generace, tak nás to těší. Ale já vždycky říkám, nebudu přednášet a jsem radši, když ti studenti se ptají. Nejsem přednášecí typ, nemám to úplně v sobě, nejsem takto nastavená. Takže na besedy chodím, i na vysoké školy, na ČVUT poměrně pravidelně třeba. S Zatlankou, s Gimplem býváme často, chodí studenti k nám, že chodí k nám se podívat do studia, mají tam s námi besedu, ale nedělám klasicky přednášky. Potřebuji, aby se mě ti lidé ptali a pak jsem schopná do toho některá svoje moudra zakomponovat, ale nejsem prostě přednáškový typ. No. Každým jsme jinak zastaven. A to je tím, že jste introvert? Nevím, jestli to souvisí úplně jako s tímhletím. Nejsem tak vůbec prostě nastavená. Já bych řekla, že jsem hodně solitární, což si každý musí sám sebe nějakým způsobem zanalyzovat, vědět, na co má, kudy chce, kudy ne, seznámit si s tím to okolí a přijmout to hlavně. Já jsem fakt hodně solitární a vlastně i třeba v DVTV jsem občas měla pocit, že některým mladším kolegům jsem nebyla moc prospěšná směrem jakoby k tomu nějakému učitelství nebo předávání zkušeností, že já jsem poměrně opravdu jako uzavřená solitérka. A když se mě někdo zeptá, tak já odpovím, ale není tak, že bych vlastně aktivně chtěla ty lidi nějak posouvat nebo je vyučovat nebo jim nějakým způsobem je jakoby navádět směrem, kudy mají jít. To bohužel tohle v sobě prostě úplně nemá. Myslím, že to je nastavení. Uh-huh. Řekla byste mi vaše top 3 novináři Daniely Drtinové? To vám asi neřeknu, protože, a to souvisí s tím solitarstvím, já jsem vlastně, i když jsem začínala, tak jsem nikdy neměla třeba vzory. Že jsem nikdy nepostupovala jako tím, že bych se nápodobou učila nebo že bych se koukala na ostatní moderátory, jinak jsem se bála, abych nekopírovala třeba. A zároveň vždycky já musím ty diamanty vydolovat jako úplně naslepo ze sebe a fakt jako tvrdou, jako dřinou, ale doluju to ze sebe. Nejdu jakoby směrem jakoby nápodob nebo vzoru. Ale samozřejmě Martin by mě zabil, kdybych neřekla, že on je tím mým idolem a je. Martin je za mě dnes v tom
oboru nebo v tom odvětví žurnalistiky, youtubersko, nějaké opravdu té tvrdé žurnalistiky toho, co my děláme, tak je absolutní hvězdou dnes. No, pak já jsem vždycky opravdu respektovala Báru Tachecí. Bára Tachecí se mnou byla i dřív v kanceláři, ale třeba i Jana Bobošíková byla skvělá moderátorka. Jana se to potom uhnula, bohužel někam jinam, kde to ztratilo sympatie mnohých, ale jako moderátorka ona byla skvělá. Tak jsem nakonec řekla 3. No, jste skvělá. Další otázka od diváka. Josef Štěpánek se ptá, probudí ve vás ještě sem tam někdo politické naděje? Ne. Už ne. Já jsem byla v těch sněmovních cyklech tolikrát. Já jsem si úplně osvojila ten mechanismus moci. Jsem napozorovala tím, jak jsem procházela jako novinář mnoha těmi sněmovními cykly a volbami, tak vy vlastně zjistíte, že ten mechanismus je pořád stejný. Tam se pořád točí jedno kolo, akorát do něj naskakují a vyskakují jednotlivé nové nebo staronové figury. Ale bohužel já jsem v těch posledních letech fakt volila vždycky menší zlo. Říkala jsem si teď, že už to možná neudělám, protože pak stejně vždycky ještě při tom, jak při té novinářské práci dohloubky analyzuju to dění, to, co se tam děje, tak o tom vím třeba i z různých informací zákulisních, které mám víc než jiní a vlastně mi to nikdy netěší. Takže ne, politické naděje ve mně už nikdo nevzbouzí. A zůstávají tam jenom ta tvrdá pravidla té profese, což vlastně na druhou stranu je asi dobře. Mm-hmm. Je to trochu smutné, zní to trochu smutně, ale zase máte o co opřít. No a kdy podle vás, teď budeme predikovat, jak nevím, věřtkyně, ale chápu to dobře, že vy si myslíte, že do politiky jdou jen lidé, kteří jakoby chtějí moc? To tam opravdu nikdo nejde s nějakými čistými úmysly? Že změní? To nevím jako jednotlivci a určitě tam třeba šli lidi, kteří tam šli s těmi ideály, jako třeba Sváťa Karásek, nebo určitě bych vám vyjmenovala pár lidí, ale to soukolí semlelo a taky v politice dlouho nevydrželi. Poměrně ti lidé, o kterých jsem si byla jistá, že tam šli s nějakými ideály, tak skončili brzy. Ono se říká, mystici říkají, že politika je jed. Samozřejmě on to není jenom jed a samozřejmě politika je důležitá. Zatím jsme nevymysleli nic lepšího, co spravuje věci veřejné, co vlastně za nás vykonává jakoby tu moc i v tom pozitivním slova smyslu. Nevím, co bychom dělali, kdyby nikdo neřídil zdravotnictví, nedělal plány do budoucna, které se týkají sociálních systémů a podobně. Takže není to jen jed. Na druhou stranu, z mojich zkušeností, a já jsem opravdu sedávala dlouhá léta nahoře v Poslanecké sněmovně nad tím akváriem Poslanecké sněmovny na galerii, sledovala jsem, co se děje pode mnou a vešlo mi to do buněk. Takže vím, že ten mechanismus té moci tam je a že je mocný, že je mocnější pro mnohé lidi možná než třeba sexuální put nebo tenze k obžerství a podobně, že ten mocenský put je poměrně hodně silný a myslím si, že to je dáno tím nastavením, že jednak ta matrice pod tím nějak běží a nějak formuje ty lidi, kteří do toho vstupují a to formování není vždycky pozitivní, že ne každý tomu odolá. No a zároveň si myslím, že spousta lidí tomu podlehne z těch politiků. Vy jste právě, píšete v knížce, že jste ztratila veškerý respekt k politikům po tom, co jste byla 7 let v těch jako parlamentní novinářka. Asi chápu proč, ale řekněte mi, to neexistuje žádný politiky, kterému cítíte respekt nebo nějakou jako... Jakým necítím despekt? Není to tak, že bych cítila despekt, ale respekt, že by tam byl někdo, kdo by mě inspiroval. Aspoň neutralitu. No, není to despekt. Jsou politici někteří, ke kterým necítím despekt. Jsou mnozí, ke kterým cítím i despekt, ano, nebudu je jmenovat, protože jsou to hosti, kteří občas chodí k nám a tohle nepovažuji za vhodný a není to nepatřičný. Proto se k řadě politických věcí vůbec nevyslovuju, protože pak tam máte ty hosty a máte se tvářit přesně objektivně nezávisle a politicky nezaujatě. Tak jmenovat je nebudu, ale hlavně dnes možná ta neutralita v tom mentálním nastavení je dána i tím, že jsem toho zažila už tolik za těch 30 let té profese, že
ty ideály, iluze, o ty přijdete, zůstane tam vlastně jenom ta tvrdá profese, která, o kterou se ale zase jako můžete opřít, která tím sítem nepropadnete, když pak po 150. volíte a přijde deziluze, tak vy nepropadnete tím sítem do té deziluze, při vás podrží ta profese a ta neutralita vlastně u mě asi vzniká teď po mnoha letech té práce jako organicky, jako přirozeně, že vlastně už vás to netáhne ani jedním, ani druhým směrem. Že já nejsem ani naštvaná, nebo prostě šíleně nějak pokrytá nějakou deziluzí, ale zároveň to není to fuk, k čemu upínám svoje naděje. Není mi to úplně fuk, protože bohužel v téhle zemi žiju, ale není to nic, o co já bych opírala svůj vnitřní klid, nebo svoji vnitřní harmonii, svůj vnitřní dobrý pocit. Ten neopírám o to, nějakým způsobem politici spravují tuhle zemi. Snažím se to rozkrývat, dohlížet na to v rámci své profese, ale už to není to, co mě dělá šťastnou nebo nešťastnou takhle. No a přišla jste vůbec na to, jaký je mechanismus, který produkuje ten jed, když už někdo vstupuje do toho systému? No je to ta moc. Je to ta moc. Protože ta moc je, podle mě je to jeden opravdu jako z nejsilnějších, je to jeden z nejsilnějších pudů. Moc nemá moc. Každý politik přece, nebo myslíte si, že ten moc je, já to vnímám jako stav. Moc, jako vy vlastně vstupujete jako politik do nějakého mocenského prostředí a vstupujete do té moci jako do stavu. Ty politici, kteří tam vstupují, tak se snaží získat tu moc různými prostředky. A neměli by dělat nějaký psychotest? No. Chudáci psychiatři teď, kdyby měli vlastně udělat... Že by prostě tam mohli jít jenom... Ono jich je málo, takže oni vlastně, kdyby měli dělat všem psychotesty, kteří chtějí do politiky, tak by se prostě... Tak by tam nikdo nešel. No ale já tím nechci říct, že vlastně všichni usilují o moc, aby jenom negativně ji nějak zneužili. Samozřejmě tam jsou i takoví. Ale když vstupujete do politiky, potřebujete moc, abyste mohla prosazovat svoje záměry. A já si myslím, že ta moc je tak, je to takový afrodiziakum a je to něco tak silného jako třeba sexuální pud, že ne každý odolá těm svodům. Takhle. Ta moc tam je, vystupujete do moci, do toho prostředí a tu moc chcete. Chápu, když chcete... mě teď napadá jméno Dominik Ferry. Ano, jako, jako moc se dá zneužít mnoha způsoby. A ne každý odolá tomu tu moc získat proto, aby mohl pozitivním způsobem prosazovat své záměry. Chápu. V knize taky zmiňujete, že jste nikdy nevolila stejnou stranu dvakrát po sobě. Z čehož já jsem vyčetla, že jste tak jako politicko-ideologicky fluidní člověk. No to ne, já se většinou osciluju kolem na tom spektru osciluju. Není to, že by šla zprava doleva, skákala, fluidně plavala, jak ryba příliv odliv. To ne, ale jako osciluju, ale vlastně blíž bych k tomu z těch důvodů, o kterých jsme se bavili, jak mluvit nechtěla. A většinou to je tak, že já jsem si vždycky přečetla programy a na základě těch jsem se potom rozhodovala a vlastně nesouviselo to s nějakou mojí oddaností jedné straně. Ale osciluju vždycky kolem jednoho bodu na té přímce. Vy jste říkala, že vlastně o tom vůbec nechcete mluvit o té politice nebo o vašich kvůli názorech. O vašich názorech, o politice. A napsala jste mi ve SMS, že všichni něco plácejí a nedá se to poslouchat. To je pravda. Proč vlastně lidi furt něco plácejí o politice? I lidi, co nemají co plácat o politice? No oni neplácají jen o politice. Ty to tak jako plácá o všem. Já právě proto vlastně jsem tak dlouho jako... Když někam jdu na nějaký delší rozhovor, tak ho dost dlouho oddaluju, protože sama si právě říkám, že jsem nepřidala do proudu těch plácalů, kteří neustále někde něco plácají a předávají a mudrují. Tak jako snažím se s tím, mělo by to být jako šafránu prostě. A to je otázka ega podle vás, že všichni něco plácají a nedá se to poslouchat? No, tak na sítích určitě je hodně ega, to rozhodně. Já teda na druhou stranu samozřejmě... Z mé strany by znělo pokrytecky, kdybych pořád dokola opakovala, že sítě jsou velké zlo, protože já dobře vím, jak vidím to u nás, jak vlastně, když použijete sítě správně a jsou na to profesionálové, jakým způsobem to může prospívat jakoby vaší společnosti, vaší firmě. Já na sítích nejsem proto, protože za mě je tam hodně právě ega a moje životní cesta duchovní celý život směřuje k tomu, abych jako to ego umenšovala.
Takže tam bych ho asi jenom nějakým způsobem živila. A pro mě, než pořád někoho označovat a vlastně i šikanovat lidi mi přijde, jako někdy v poslední době na sítích, tak je důležitější jít jako víc do hloubky u věcí, které mě zajímají, aby se mi ještě v mém věku obnovovaly neurosynapse a přesně, a nejela jenom takovou tu dopaminovou sebeplácací, sebeutvrzovací místy až narcistní debatu na sociálních sítích o něčem. Takže je to nástroj jako každý jiný. Když ho využijete dobře, máme profesionály v týmu, kterých si nesmírně vážím a jsem jim vděčná za to, že tu práci na sítích udělají za mě, že ji nemusím dělat já a je to obrovský luxus, že se můžu věnovat ve svým volným čase něčemu jinému než sítím. Že chápu, že ty sítě můžete použít jako nástroj a je to skvělý nástroj. Ale v takových těch plácaloidních diskuzích, kde si myslím, že i spousta lidí pak z toho je nešťastný, že cítí tlak, šikanu, tam je teda ega opravdu asi hodně z toho, co občas se ke mně dostane. A do toho bych se nerada zapojovala. Takže já si myslím, že ano, že to je ego. Že to je ego. Já už Facebook nemám pár let, ale když jsem sledovala sítě DVTV, tak já jsem vnímala, že je tam velká míra toxicity v komentářích. Nebývala. Vždycky po nějakých tématech, no po hostech, když jsme přizvali nějaké hosty, tak když to byli hosti třeba z nějakého politického spektra víc napravo, tak se na to víc nabalili trolí farmy anebo trolové a vlastně ti už tam pak zůstali. Takže nebývali, mívali jsme sítě, já jsem byla pyšná na naše sítě, že tam byla jako většina těch lidí, kteří uvažovali. Já zpětnou vazbu na sítích na našich sleduju kvůli práci. Já mám fejkový profil, jsem pasivní, ale zajímá mě. To neřeknu. To neřeknu, ale to byla taková vtipná historka, protože, no vlastně to nemůžu říct, že jich řekla to jméno. Bez jména to nejde? Nejde, protože ono to navíc souvisí s mojí dcerou, takže bych prozradila vlastně, no to nejde, bohužel, vtipná historka, nějaká jiná. Třeba zazní. No a tu šikanu, já jsem vlastně pozorovala tu šikanu směrem k vůči mně na sítích a to už bylo příliš. Jakože to už prostě bylo nad rámec. Někdy jsem překvapená, jakou za mě tsunami ty sítě jsou schopny vytvořit. Je to jako pozoruhodný jev a není to jako nic, co bych tedy komukoliv přála. No. Cítím z toho hodně. Když jsme se bavili o té toxicitě a o jevech, který tak neblaze zaplavují, jako mnohé z nás, tak vlastně některé ty momenty, které jsou spojeny se sítěmi, mě opravdu zneklidňují jako hodně. A vnímám tam, já jsem tam vždycky vnímala takovou zvláštní formu, jako já nechci říct nebezpečí, ale už když se sítě rozjížděly, já jsem vlastně na ně nechtěla nastoupit s tím, že jsem tam cítila něco, co může být prostě nebezpečný až jako psychicky, nebo co může nějak, já jsem to vnímala tak, že by to mohlo nabourat nějak můj duchovní postup, nebo rozvoj, nebo moje duchovní snažení. To jsem tam cítila intuitivně od začátku a proto jsem na sítě nevstoupila. No a potom to se samozřejmě nějak vyvíjelo v čase, protože já jsem taky ještě začínala, když vůbec sítě neexistovaly, takže ten vývoj je před mnou rozbalený, jak na plátně, že to vidím od začátku až do konce, do toho dnešního konce. A tyhle ty momenty se tam potom začaly objevovat, takový ty hodně jako silně, jako ošklivý, toxický, nebezpečný, v tom slova smyslu, že si dovedu představit, kam až to může člověka dovíst a že takový případy jsou, kdy si třeba lidé sáhnou na život. Já tam cítím v sítích, v té ambivalenci prostě něco, co tam fakt jako může být zhoubný, když se to blbě uchopuje. No. I přes váš zodpovědný přístup k profesi jste dostala anticenu za pseudovědeckou činnost, bludný balvan. Bloudíte, Daniela? No tak asi někdy bloudím ráda. Že když vlastně teď jsem se tak spolu s vámi tady v tom rozhovoru vykreslila jako taková ta racionálně moudrá pragmatická, žena. Moudrá žena, co dodržuje pravidla, odpovědná, tak samozřejmě občas si zabloudím i do svých jako mentálních složek, přesně do toho přílivu, odlivu. Nechávám se takhle
tedy válet v těch vodách nevědomí. To je pravda a dělám to moc ráda, protože pro mě je důležitý mít otevřenou, neucpanou, neplochou a neplacatou tu mysl. Takže já vlastně, když jsem hledala pro sebe v podstatě od dětství nějakou jako duchovní cestu, aniž bych věděla v tom dětství, že hledám nějakou duchovní cestu pro sebe, tak jsem tu mysl měla otevřenou k čemukoliv a prostudovala jsem, pročetla jsem si s pomocí své vnitřní analýzy cokoliv. A pak jsem se na základě toho svého rozlišovacího principu rozhodla, toto je pro mě neschůdná cesta, toto je blud, toto je něco, co by mi mohlo uškodit, ale byla jsem otevřená úplně všemu. A pro mě toto je důležitý. A samozřejmě takhle některé i ty rozhovory v DVTV jsem pojímala, protože pro mě bylo důležité některé ty věci z hlediska toho, co není úplně v mainstreamu, k lidem dostat. Nějakým způsobem jim dát tu možnost na to téma, který mě nějakým způsobem zaujalo. No a bludný balvan, tak bludný balvan samozřejmě každý by si ho rád, dovedu si představit, že bych se bez něj obešla. Není to jako něco, co bych chtěla mít doma. Já si vzpomínám, že když jsem ho dostala, tak já nejsem na sítích, tak ke mně se to jako mnoho hodin nedostalo a pak mi od dcery přišlo emojí nějakého šutráku a Natala psala a je to doma. Já jsem tak jako koukala, co to je, jako kufr nebo co to jako má znamenat. Tak jsem mi volala a ona říkala jako Daníku, říkají Daníku máš bludný balvan. Tak není to nic, z čeho by člověk samozřejmě měl radost a je to něco, bez čeho bych se ráda obešla. Na druhou stranu, když jsem si potom četla ten dopis toho komitétu po nějaký době, tak jsem si říkala, jak je vlastně špatně napsaný. Byla tam spousta argumentačních faulů, byla tam spousta nepravd. Byly tam vysekané věci z té mojí životopisné knihy. A tam byly třeba analyzované věty, které jsem ale já v té knize pronášela jako 8letá holčička. Byly jako nějaké výtky, že běhám v bouři. Já dneska v bouři už neběhám. Běhala jsem v bouři, když mi bylo 8 let. A právě jsem si říkala, tohle psali vědci. Pak jsem zjistila, že to nepsali přímo vědci. A, skeptici to psali. No, ale... je to klub skeptiků. Jasně, ale zaštiťují to některá vědecká jména a vlastně, když potom někdo tvoří takový text, tak bych třeba čekala, že ten text bude dobře vyargumentovaný, že bude dobře napsaný, že v něm nebudou argumentační fauly, že v něm nebudou nepravdy, že tam budou ověřené věci, že nebudou míchány časové souslednosti. Já jsem třeba dělala rozhovor, tam vlastně to se týkalo rozhovorů z roku 2014, to znamená rozhovory, které já jsem dělala mnoho let předtím, než jsem dostala bludný balvan. A dělala jsem rozhovor o psychosomatice s paní doktorkou Klímovou. Psychosomatika dneska už není žádná ezověda, je to věc, která se vyučuje. Před pár lety ještě, když jste řekla psychosomatika, tak by vás upálili na hranici. Ještě se takže k tomu dostane. Takže se to vyvíjí. No. Ale já jsem dělala rozhovor o psychosomatice a bylo mi tam vytýkán aktiv, že jsme dali slovo doktorce, která se velmi neblaze potom později, mnoho let později, neblaze tedy proslavila na klinice Aktiv. Ale já jsem s ní dělala rozhovor v době, kdy žádný Aktiv neexistoval. A když byl Aktiv, tak jsme udělali tvrdý oponentní rozhovor s doktorkou Klímovou na toto téma. Takže byla tam spousta argumentačních faulů, já jsem moc nevěděla, co si z toho mám vzít. Takže jsem to, samozřejmě jsem si z toho nevzala nic, na moji práci to žádný vliv nemělo a bylo to jenom prostě, beru tak takovou pěnu v ní, no. Mm-hmm. Je to doma. No a je to doma. No a jako, ale měla jste nějaký zvoneček, že někde ubrat nebo někde jako naopak přidat? Protože oni tam psali, nebo v tom článku, který jsem četla, že vaše novinářská dravost u rozhovoru ezoterických šla stranou. No tak novinářská dravost, je to stejný, jako když dělám rozhovory s hercem, tak ta novinářská dravost tam taky není. Vlastně jako moderátor bych měla mít víc poloh a být jako otevřená a nedovedu si představit, že bych třeba novinářskou dravost uplatnila na někoho, kdo tam přijde třeba z divadelního prostředí, že bych třeba byla novinářsky dravá na Jitku Čvančarovou, která to tam jo, představuje vlaštovku. To jo, ale u pseudovědců? No u pseudovědců, já bych jako si netroufla tam vzít pseudovědce. Já jsem si pozvala profesora Jana Raka, který pracoval v CERNu. To, já bych si netroufla tam vzít
a nechci urazit, jak se jmenuje, ten věšec Plamínek, pana Plamínka, tak jako samozřejmě spousty lidí dělá radost, ale já bych se ho nevzala na neoponovaný rozhovor. Tam bych jako tímhletím způsobem se jako netroufla jít. A potom, když jsem tam měla na rozhovor třeba Jana Raka, profesora Jana Raka, tak jsem se ho ptala jako na některé věci, které tedy souvisely s tím, s těmi myšlenkami, které on šíří, a ptala jsem se na ně, ale není to jako rozhovor, který děláte třeba jako s politikem, který zpronevěřil, nebo u něhož panuje podezření, že zpronevěřil nějakou část státního rozpočtu. To chápu. No, takže vlastně ta novinářská dravost. Jako jsou tam různé polohy. Všichni v mém okolí, kterým jsem říkala, že budeme dělat spolu rozhovor, a všichni se ptali na tu anticenu a říkali všichni vlastně, že vlastně ty vaše EZO rozhovory mají nejradši. No tak, vydá. Takže evidentně se to, ten názor skeptiku není obecný. No, jako, jako ne, samozřejmě já bych ne, jako ne, velmi nerada bych se dopustila toho, že bych neoponovaným způsobem jakoukoliv myšlenku pustila mezi svoje diváky. Ale vy si už při tom výběru vybíráte témata a hosty, u nichž nepředpokládáte, že budou šířit bludy. Jako slovo EZO já nemám ráda, protože já celý život nějakým způsobem duchovně někam směřuju a spirituální duchovní svět za mě není EZO svět. Nebo může být, ale já bych nechtěla sama pro sebe takovou cestu mít. A to, že nějakým způsobem jsem ochotná a schopná odkrývat ty momenty toho duchovního světa, toho neviditelného světa. Protože my vidíme jenom věci o určité vlnové délce. To neznamená, že ty věci, které nevidíme, protože my jsme omezení, vidíme opravdu jenom úplně ubohý spektrum toho, co je. Protože vidíme jevy a věci jenom o určité minimální vlnové délce. A to, co je v neviditelném světě, neznamená, že neexistuje. A já se nechci tvářit, že to neexistuje, a chci být otevřená, to je dobrodružství. Já chci objevovat ty věci, které jako nejsou vidět a které nějakým způsobem souvisí s tím vnitřním světem a s tím duchovním. Takže slovo EZO je podle mě zprofanovaný, ale to, že já jsem jako ochotná a velmi vlastně otevřená tomu poznávat ty věci, které jsou zatím, tak ano, chce to odvahu, ale já bych bez toho vůbec nemohla žít. Já nechci žít jenom ve smyslovém světě, poznávat jenom pěti smyslami, já chci vycitovat ty věci, chci se orientovat podle intuice, chci vlastně s tím duchem nějakým způsobem komunikovat. Pro mě by ten život byl promarněný. Jste hravá. Je to tak. Zkoušela jste psychedelika? Myslím si, že se blíží vlastně doba, kdy naprosto správně z té kriminalizace budou výjimuty a že mají obrovský léčebný i vědecký potenciál. To jste peru? Nebyla, ale byla jsem v Mexiku. Tak musím varovat před tím, že ani tam neexistují jednorázové pilulky. Lidé na pražském Twitteru vidí všechno. Očistit vaši rodovou linii. Spousta tenzí, napětí, která se projevovala v nás žijících, hlavně ženách, tak odpadla. A ta stabilita přirozeně z vás proudí do toho okolí. Hele, ty seš bordela, tady si on mě zabije. Při modlitbách nebo meditacích vidíte to svoje nitro a tam je obrovské množství hrampádí. Na tom je založená celá moje duchovní cesta. To kdybyste mi řekla ve 20, tak bych se vám vysmála. Že reinkarnaci nevěřím. Dobrovolně do celibátního nastavení nastavila vlastně před pár lety. Takže jste zavřela krám. Já jsem zavřela krám. Bolesti jsem se bála víc než smrti. U mě pak došlo k tomu, že ta nemoc se zastavila. A byl tam vlastně celý můj život najednou. Pán neví, co teď energeticky způsobil. Je to strašně důležitý, jakým způsobem si vytváříte to chemické prostředí v těle i tím tou myslí. Poslouchám rap Štajna 27, že Emma se k nám dostala protekcí a viděla mě v televizi a šlehla s tou lahví do kouta a nechtěla to. Ta menopauza je zvláštní v tom, že nekompromisně moc se o ní nemluví. Já jsem třeba začala být hodně citlivá na zvuky. Třeba jít na plastickou operaci? Neměla jsem vlastně nikdy se svým tělem problém. On říkal, že se od někud skočí. Mě trvalo 2 roky, než jsem ho nějakým způsobem vrátila jako do systému. Happy end. Happy end. Děkuji, Daniel. Bylo to krásný.